Krásný den, dnes vám ukážu, jak dělám pesto z lichoře řišnice. Je to tahle nádherná bylinka, která už má plno zelených semínek, protože ta jsou hodně pikantní a to je dobře a je tam hodně těch účinných látek, přírodních antibiotik. No a kdo mě ještě neznáte, jmenuji se Michaela Maďhová a věnuji se pěstování, sběru a užívání bylin pro naše zdraví. A této lichoře řišnice se mi letos urodilo opravdu moc. Jsem za ním hrozně ráda, protože loňské roky předešlé, ten 17, 18 a 19, byly dost horké a suché a dařilo se dřepčíkům, ale letos bylo dost vlhko a dřepčíci moc neměli šanci a lichoře řišnice rostla a rostla. Tak jdeme na to, nazbírám ji ještě mnohem víc a řeknu vám, jak se to dělá. Tak tady máme natrhanou lichoře řišnici, ale jak vidíme, tak jsou tam i takové už zažloutlé listy, které bychom tam nechtěli, nebo ty stonky, tak to přebereme. A určitě tam můžeme dát třeba konce tady těch zelených stopek, to tam klidně celé můžeme dát, ale to žluté odstraníme. Klidně můžeme do toho pesta dát i ta zelená semínka, protože ta budou taková ještě šťavnatá, pikantní. Takže jdeme obírat. Tak tady už máme rozstříděné krásné zelené listy, jenom z poupátky se zelenými semínky i takové celkové koncové větvičky zelené a ty pak budu házet společně s olivovým olejem do mlýnku na maso. No a tady mám zvlášť květy, to jsem udělala záměrně, protože kdybychom to rozemleli dohromady, tak by z toho vznikla taková zvláštní nahnědlá barva. A my chceme mít pesto hezky zelené a proto ty květy tam potom nasekáme najemno, aby to udělalo hezký barevný efekt. Dopředu jsem si ty zelené listy a větvičky i ta semínka trošku nakrájela na drobnějš, aby to potom do toho mlýnku lépe šlo a zaliju to trochu olivového oleje, nebo ono toho bude tak jako docela víc, aby to bylo takové hodně od toho oleje namokřené. Pěkně to takhle promícháme. No a ještě tam dáme sůl. Nesmí se to přehnat, ale pesto má být slané a je to také konzervant. No, necháme to takhle chvilku stát a pak to budeme mlet. Tak takhle to tomu takhle pomůžeme, že to tam nacpeme. Tak. Tak a teďka uvidíme, nastane hodina pravdy. Vezmeme si tam ten přítlačák a budeme tlačit dovnitř a uvidíme, jestli nám to bude opravdu to pesto vytvářet. Takže pustíme to. Tak, tady máme výsledek. No, a ještě když do toho dáme ty květy, tak to bude nádhera. Takže jdeme je nadrobno nasekat a zamíchat a ukážu vám za chvilku výsledek. Tak a pesto je hotové. Podívejte se, jakou má krásnou barvu. Mezitím ty květy tam. A nahoru jsem ještě dala trošku olivového oleje, aby to nečouhalo a nekazilo se to. No a pak si tam třeba můžete dát i nějaké oříšky nadrcené, nebo to můžete také vylepšit nějakým hodně, hodně tvrdým sýrem a nastruhat to do toho. Ale počítejte s tím, že jakmile tam dáte ještě nějakou další ingredienci, tak se snižuje trvanlivost. Tak uchovávejte v ledničce a pak si můžete pochutnávat v těstovinách, v kuskusu, v různých salátech. Je to mňamka.
Tak pesto máme hotové a komu se video líbilo, tak mu dejte like, sdílejte ho se svými přáteli. A pokud máte zájem a zajímá vás něco víc o bylinkách, tak si stáhněte některý z mých e-booků zdarma. Tady v záložce Ičko a najdete tam třeba, jak vypěstovat 7 bylinek za oknem, nebo jak si posílit imunitu díky bylinkám. Přeji vám krásný den a těším se u dalšího videa.